středu jde právě Kemri Bay a také zvenčí hravá holka s tenhle řekem šafářem. Hravá holka Kemri Bay face to face. Je tam Karinka na čtvrté místě a zvenčí Nice King a Wade, potom Sibiřan, pole uzavírají Lukas a Soren. Takže nejrychleji začíná Krista, která šla do boxu jako poslední, hnědka Kemri Bay, trenéra vymazala s Tomášem Lukáškem. Na druhé pozici se drží hravá holka s sedločokem Šafářem, třetí potom favorit face to face sedle s Tomášem Rajem. Karinka na čtvrtém místě, dopředu se také posunul Night King. Teď už je třetí s Nikolou Peterlíkem na šesté pozici Vejt, potom Sibiřan. Hodně ztrácejí už Lukas, Soren a také Typhony s Martinem Piruchem. Poslední zatáčka před zatočením do cílové roviny. Vepředu nic nového, teď se tam posunula na chvilku hravá holka, dostala se přes Kemri Bay a začíná se tam převalovat to pořadí a kde je face to face, favory do stihu. Face to face s Tomášem Rajemcem.